Našeho videjka. Napadl nám sníh. Docela dost. Takých 20 cm. Od včerejška se nám to drží a furt přituje, mrzne. Teď máme nějakých minus 6. A šel se ven, mám ukázat, jak svítí ta baterka, kterou jsem si pořídil. Za položkou nějakých 300. Jako docela dobrá. Má dosvět do nějakých 100 metrů. A to stačí, nebo těch 120, nebo jak to tam bylo na té krabičce, jsem si tam četl. Ale má to zoom. Teď to zrovna na rozptyl. Takže já si to teď zmenším. Jako je takový dobrý. To svítí do lesa. Sypáme na stav. Má to vlastně tři režimy. Zrovna to svítí to silný. A teď to svítí to slabý. Možná si to bude vidět na kameře, jako takový rozdíl. A třetí režim je jako strobač. Takový. Si to zachycuje ta kamera, nevím, ale krásná kosa. Jsem byl teď nedávno zase marot a už je mi líp, tak jsem si řekl, že se vyvětrám na čerstvém vzduchu. Tady jsou nějaký stopy. Zvěř, zajíci, tady je lidi, šli dva lidi, odkud tam, tam. Takže prostě takhle takový test na to světlo, koupil jsem to v jednom krámku, slabý a zase strobáč. A ten rozdíl je takhle, kde vidět, lidské oko to vidí úplně jinak, než na té kameře. Měl bych pořídit kameru. Asi je lepší, což brzy bude. Pak už budou jinačí lepší záběry. Jinak takhle.
A měštuje tam ten kruh. Když to zmenšuju, tak jde vidět ještě ten prstenec okolo, takový to kolečko. Mě docela takový trošku i mrzí, ale co bych chtěl za 300, necelý 299 nějak, nebo 298, teď už nevím, do 300 to bylo. Ale jako nabíjecí dá se nahradit i mikrotuškovýma baterkama. Takže když se vybije tahle baterka, ta co tam je, tak se nahradí druhým. A je to takový, bude mít můj pomocník, takový další do výbavy. Takže tak. Kuku, je někdo doma? Asi to není neslušné někomu svítit do baráku, co? Jsem si to tu baterku přimontoval na stativ. Takže dobrý. Si můžete posvětit. Tady řáděli na čtyřkolkách zimně radovánky. Prostě musím se vyblbnout do čerstvého sněhu. Asi zřejmě své stopy. Takže kdyby někdo věděl, která je lepší, ta baterka nebo tak, ale já jsem si pořídil tady tuhle, tak pro začátek, že jo, tak stačí. Já to své takové to, co potřebuji. Posvítím si na cokoliv, co potřebuji. Takže tak. Ještě jedno. Ty režimy. Jestli to bude vidět. Slabý. A strobáč. Takže to je pro dnešek všechno. Děkuji za zhlédnutí. Mějte se krásně a zase u dalšího nějakého videa. Ahoj.